Ano? Jo. Už jsem myslel, že nepřijdeš. Bylo to složité. Musela jsem jít okliku. Jako tak často. Ale teď jsem tady. Televize Barrandov uvádí Otec Brown. Buongiorno, já jsem Paolo. Dnes vám tady ukážu, jak se tančí skvělá čača. Allora! Rozhaupnerová, co tu poskakujete jak derviš? Co vy tady ještě děláte? Vám se nechce do kláštera, protože se bojíte abatyše. Mám s abatyší rodině podmíněné trauma, navíc se jmenuje Rohrbachová, to zní přísně. Je při čače důležité, protože při čače řeknou pravdu boky. Tak tedy... Tak stište tu televizi. Raz, dva, sport tři, je zdravý a tanec je zase ohromně v módě. Alora, zkusíme to... Slyšel jste to? Pravdu řeknou vaše boky. Jestli je tohle pravda, pozor, tak moje břicho je milosrdná lež. Raz, tři, čača, raz, dva, tři, čača, raz, dva, tři, čača, raz, dva, tři, čača, raz, dva. Vražda v ženském klášteře. Tělo Kristovo. Amen. Tělo Kristovo. Amen. Musíme do kláštera. Dej pokoj. Tělo Kristovo. Děkuju. Co si to dovolujete? Co to tu fotíte? Já dělám jenom sérii fotek o krásných farách ve zdejším regionu. Já na vás zavolám policii. Musíte snad něco skrývat, nebo proč se tak bojíte? Tady se zkrátka nebude fotit. Nevyhrožujte mi, já si můžu fotit kde chci. Hned koukej zmizet. A to si říká farář. Farář, ale ne fotomodel. Pozdrav Bůh. Pozdrav Bůh. Už musím jít. Armine, máš s někým problémy? Ne. Venku jsem přistihl člověka, který se tě snažil vyfotit. Kde je ten perverzní chlap? Perverzní nebyl, spíš profesionál, tak jsem ho odehnal. Děje se něco? Já nevím. Ne. Farář je jen zvědavý, ale ne nebezpečný. Nemá ani páru, o co tu jde. Budeš v tom pokračovat, jo? Jasně, že budu. Už teď jsem dál než ti amatéři, které jsem si zatím najal. Zatraceně už. Špatně tě slyším. Cože? Jen tu vůbec nemám signál a terorizuje mě telefon z minulého tisíciletí. Samozřejmě, že by nám ten farář mohl dělat potíže. Je to čmuchal, ale prostě já se mu budu vyhýbat a ten ministrant si ničeho nevšimne, je až moc zamilovaný. Spokojený? Jo, dobře, takže pokračuj. Fajn, ozvu se. Vyhýbat se Brownovi. S řeholnicemi si nerozumím. Moje prateta byla abatyše.
šikanovala celou rodinu, jo, a teď musím zase spolupracovat s abatyší. Pán má pro mě pořád zkoušky. Možná, že je milá. Milá? To spíš dostaneme 11. přikázání, než bude nějaká abatyše milá. Já ti říkám, Armine, pán Bůh dobře věděl, proč nechce ženy u oltáře. Nejsem s tím spokojená. Přece jsme o sázení těch květin mluvili. Máme přesný plán, který jsem ti skopírovala a poslala. Ten plánek ale nestál za nic. V kruhu to vypadá mnohem líp, že jo? Je mi líto, ale musím trvat na původní verzi. Promiňte, sestro, že ruším vaše kruhy, hledáme abatyši Rohrbachovou. Kde ji najdeme? Touhle cestou a pak doleva, prosím. Děkuji vám. Možná byste mu mohla taky udělat plánek. Dále. Pozdrav Bůh. Oh, takový statný zjev. Vy musíte být farář Brown. Přesně tak. Pozdrav Bůh. Pozdrav Bůh. A kdo je tento mladý muž? To je můj řidič, tedy můj ministrant Armin. A, připravila jsem vám čaj. Výborně. Nejdřív vám chci srdečně poděkovat, že chcete jako duchovní pastýř doprovázet naše věčné sliby. Ale to je samozřejmé. Jde o vrcholný okamžik klášterního života. Při věčných slibech se sestra odevzdá Ježíši Kristu doživotním slibem. Je to pravý přechod k životu řeholnice. Vyzná se v tom. Co se děje, Armine, svěř se. Jinak se o doživotní sliby moc nezajímá. Dále. Pochválen buď pán Ježíš Kristus. Až na věky, amen. To je Johana, naše podpřevorka. Bude vám pomáhat v době příprav a zkoušek. Důstojnosti. A tohle je Anna, jedna z našich novicek, které s velkou radostí očekávají své věčné sliby. Mám pocit, že nám pán Bůh tentokrát dopřeje výjimečně krásnou slavnost. Dobrou noc. Raz, dva, ča, ča, ča. Pane, stůj při mě. Policie. Vy slídile to už fotografujete i řeholnice? Co je s vámi? Stát! Policie! Ruce vzhůru a nehýbejte se! Chci katolickou Bibli. Zostřená vazba s Martinem Lutherem. Není obyčejný farář, odjakživa měl sklon k zločinu. Aha,
A to je ještě pořád farářem? Nepáchá zločiny, on je objasňuje. V novinách ho nazvali Tabernákl Kolombo. Pane bože, takže podívej. Mm-hmm. Návrh. To se uvidí, Charolde. Charolde, je tu ten svědek? Trochu se zřejmě opozdí. Rozuměl jste, o co při tomto předvolání jde? Tomu jsem rozuměl. Tak a teď vím. Jak vím, míváte sklon k velké výřečnosti, takže prosím jen fakta. Obviněnému se přikládá za vinu, že zavraždil oběť Hermana Ramstedta. Máme svědky, kteří v předvečer vraždy pozorovali hádku mezi obviněným a obětí. Navíc byla v zápisníku oběti nalezena poznámka, která přímo naznačuje, že by se Ramstedt měl panu faráři vyhýbat. Oběť měla strach. Dále byly na vražedné zbrani nalezeny otisky obviněného. Policejní hlídka, která byla na blízku, ho přistihla v podstatě in flagranti. Navíc máme dalšího svědka, který bohužel... Omlouvám se. Byla zácpa. Ah. Tak tady. Člověk si říká, kam to všichni jedou. Pane faráři, zase jste někoho lapil? Kéžby. Sundejte si prosím svůj klobouk a posaďte se. Pan státní zástupce Dalheimer o vás právě mluvil s nadějí. Ach, no jo. Tento svědek nám podá zprávu o téměř patologickém sklonu pana faráře zabývat se zločinem, což podpírá naše podezření z vraždy. Vražda? O tom mi nikdo nic neřekl, to je teda síla. Pan farář by nikoho nezabil, co? Já ho nepotopím. Pane Geigre, sundejte si prosím klobouk a posaďte se. Tak, dále potom... Ať se stalo cokoliv, pan farář to nebyl, přísahám, všechno odpřísáhnu. Co se to dnes děje? Kdo pak jste vy? Jsem hospodyně pana faráře Brauna. Je to dobrák od kosti, možná bavorská tvrdá hlava, ale jinak dobře. Je to zlatý člověk. Ale prokažte prosím jemu i sobě laskavost a posaďte se. Pane státní zástupce, chcete pokračovat? Děkuji, to mi stačí. Hrozné vedro. Chcete ještě něco říct důstojnosti? Jen vás upozorňuji, že nemusíte. Ještě pořád ča-ča-ča. Flamengo. Já jsem nikoho nezavraždil. Jakože je Bůh nade mnou. To se uvidí. Pane předsedo, žádám o příkaz k zatčení. Ano. Hodlám žádosti pana státního zástupce vyhovět. Důstojnosti, odmítáte nadále právního poradce? Mým advokátem je Bůh. Nikdy jsem před ničím neutíkal. Vždy jsem byl pevně zakořeněný ve své farnosti. Nikdy jsem se ničím neprovinil, pokud budu sedět ve vězení, nebudu mít možnost zbavit se obvinění. Proto vás, ctihodnosti, prosím, abyste mě propustil na kauci. To tady ne. No, dobře. Vyhovím žádosti pana státního zástupce a vydám příkaz k zatčení obviněného faráře Kvída Brauna. Jo. Z důvodu zmírnění bude platnost příkazu zrušena, a sice po zaplacení kauce ve výši 50 tisíc eur. Jednání je skončeno. Co se to jen s těmi lidmi děje? Satan má zase hlavní sezónu. To je naše šance, otče biskupe. Emelrad? Ano, samozřejmě. Cože? Měl jsem mu to říct hned. Nikdy by to nedošlo takhle daleko. To nesmíš. Kdyby se to dozvěděla abatyše nebo někdo jiný z kláštera, to nejde. To mám panu faráři lhát? A my dva? Máme vůbec šanci? Musím o tom přemýšlet. Už na to nemáš čas. Za 5 dní se musíš rozhodnout. Mezi Bohem a mnou. Prosím, slib mi, že nikomu nic neřekneš. Prosím. Tak jo. Dobře.
Díky, že jste přišel, excelence. Radši se neradujte příliš brzy. Můj milý Kvído, do čeho jste se to zas namočil? Já za to nemohu. Odvedete mě odsud. Kvído, nechcete se vyspovídat? Excelence, já jsem nevinen. Nejsem vrah. Ne, nejraději bych vás tu nechal trochu podusit. Ale, jak říká Mílich, ještě víc než farář a amatérský kriminalista škodí naší církvi. Farář a amatérský kriminalista za mřížemi. To má tedy Mílich výjimečně pravdu. No prosím, 50 000. Víte, že se musíte jednou týdně hlásit na policii? Stejně mě to nikam jinam netáhne. Máte cenu 50 000. Dávejte na něj pozor. To se nebojte. Vy opatrujte naše peníze. Armine, nechceš mi něco říct? Ne, nevím co. Proč se v noci plížíš kolem kláštera? Můžu si chodit kam chci? Díky bohu, pane faráři, že jste zpátky. To jsem si oddechla. A abychom to oslavili, tak uvařím něco dobrého. Braune, nemyslete si, že teď máte volnou ruku? Ačkoliv stolika hosty jsem nepočítala. Já také se lecčím s nepočítala. Takže vyšetřujte, ale diskrétně. A bez velkého rozruchu, to vám říkám. Nespustíme vás z očí ani na vteřinu. Ze všech stran mě obepínáš, pane. Pak je. Pryč, excelence. Prostě nám zmizel. Braune! Vy se chováte jako dítě. Vy jste ale slíbili, že mi proplatíte cestovné. Prokázal jste nám medvědí službu a teď nastavujete ruku? Měl byste se stydět. Pane faráři, chtějí mě ošulit. To je přece směšné. Svému svědkovi nechce zaplatit i dášovou mzdu? Co je tu za strocení? Ale pan farář, co pak? Chcete se vyspovídat? Obvykle se lidé zpovídají mně, ale vy byste měl domluvit kolegovi. Nechce panu Geigerovi zaplatit cestovní výlohy. Je to pravda? Myslel jsem, že zaplaťte když tomu muži a nemyslete tolik. Pokladná místnost 212. Mohu ještě nějak pomoci? Nemám co na práci. Rád bych se podíval na důkazní materiál. Důkazní materiál může vidět pouze zvolený nebo ustanovený obhájce. A jelikož se hájíte sám... Obviněnému mohou být poskytnuty pouze informace nebo opisy. Paragraf 147. Další dotazy? Rozuměl jsem. Naschle. To se vzdáte tak rychle? Pořádně zatlačte na policii. Zjistěte o něm, co se dá. Co se teď bude dít? Hospodin je můj pastýř, nic nepostrádá. Důvěra v Boha je u vás podmínkou pro přijetí do zaměstnání, ale kde je teď?
dává mi prodlévat na svěžích pastvinách. Geigere. To bude průšvih. Větší průšvih už mít nemohu. To je taky pravda. Měl bych vám být vděčný, že mě podporujete proti světské formě inkvizice. Bylo by to na místě. Děkuji, pane Geigere. Zajímavé je, že policie v okolí místa činu nedopadla nikoho jiného a nenašla ani žádné stopy. Co tím chcete naznačit? Jako policista promýšlím všechny možnosti. Co jste u těch jeptišek v tuhle pozdní hodinu vlastně dělal? Výborně, Geigere. Výborně, nevýborně. Podle důkazů zřejmě dostanete do životí. Víte, co postrádám? Dobrého právníka. Ne, fotky. Fotky? Ten člověk byl fotograf a detektiv. Musí tu být fotky. Kde jsou? V jeho hotelovém pokoji ne. Policie to tam prohledala. Co je s jeho autem? S jakým autem? Žádné neměl. Tady jsou klíčky od auta. To není možný, kde jsem ten vozík jenom nechal. To nechápu. Nechal jsem ho stát na chodbě. Stalo se něco? To byste nevěřil, co se mi stalo. Ale já jsem se pro tento úkol kvalifikovala. Marie, nikdo ti nechce nic brát. Ale ano, chce. Dále. Ano? Co bys potřebovala? Matko a Batyše, chtěla jsem se přihlásit u sestry Johany ohledně svěcení. Ano, samozřejmě. Probereme to někdy jindy. Cože? Ale musím připravovat věčné sliby. A musím vědět, jestli to povedu já nebo sestra Johana. Probereme to až někdy jindy. A nevím, jestli je ten farář pro slavnost slibů vhodný. Jako existuje horlivost hořká a zlá, která vzdaluje od Boha a vede do pekla, tak je i dobrá, která vzdaluje od špatnosti a vede k Bohu a k životu věčnému. Řehole svatého Benedikta, regule 72. Ano, matko Abatyše. Je naší křesťanskou povinností věřit nevině pana faráře, dokud není dokázána jeho vina. Ostatně právní povinnosti ani nemluvě. Co pak jsem u ní selhala? Je mladá. Chce něčeho dosáhnout. Ano. Ještě, že naše rovněž mladá Anna je celá bez chyb, že? Pojď. Podívejte, Geigere, ani jsme si nemuseli nosit vlastní ubrus. Já znovu opakuji, odcizení důkazního materiálu se trestá. Nikdo to nezjistí. Jo, protože jsem do toho sáčku hodil vlastní klíč. No, když máte stejné auto. Jo, jako spousta jiných. Nikdo jiný tam nebyl, Geigere. Já to teď prostě vyzkouším. Potřebujete něco? Dobrý den. Brány spravedlnosti mi otevřete, vejdu jimi vzdát chválu Hospodinu. Prohledejte to, já budu hlídat. A proč já? Já jsem muž boží. Měl jsem vás potopit.
Tak to je všechno, foťák tu není. Geigere, vy jste jak stoparský pes. Můj milý Kvído, takhle to nejde. Nemůžete nás nechat stát na ulici jako hloupé kluky. Ale jo, to on umí. Brown mohl utéct, všechny peníze by byly fuč. A kam bych utíkal? Do Jižní Ameriky. Člověk to často čte. Musím se postarat o pozůstalost toho zavražděného. Nemůžu s vámi chodit po městě jak tři králové. O takových věcech mě musíte informovat. Při vyšetřování nejde vždycky všechno podle plánu, to znám dobře. No a? Pomohl vám svatý Antonín něco najít? Dokumenty zavražděného. Sepsal o každém obyvateli kláštera krátkou zprávu. Sledování ženský klášter. Musím ještě cvičit. Já se z té čači asi zblázním. Já taky, Rozhauptnerová. Možná by si chtěl některý z vás se mnou zatančit, pane Geigere? A? Možná byste mohla jít stranou, paní Rozhauptnerová, aby mohl Geiger začít. Samý gentleman, jen co je pravda. Geigere, tak už začněte. To je abatyše Karla Rohrbachová, 62 let, představená kláštera benediktínek. Vážená osoba, oblíbená, spravedlivá, zdánlivě bez chyby, něco skrývá. Tohle je Jakob Paistl, 53 let, zahradník a správce kláštera. Co všechno zatajuje, co skrývá? Dál. Sestra Johana Miltenbergová, 50 let, velmi vážená, zvláště u novicek. Na první pohled působí vyrovnaně. Z něčeho se ale musí kát. Obraz nejhlubší zbožnosti. Dál. Dobře, Geigere, pokračujte. Sestra Marie Goldhagenová, 37 let, chce se stát zřejmě abatyší, kariéristka. Slídí. Dál, Geigere. Ministrant Armin a novicka Anna mají tajný vztah. Proto se dají vydírat. Co je? Prosím vás, neprozraďte ji. Otevřít! Otevřít, státní zastupitelství! Moment! Armine, otevři. Dobrý den. Dobrý den, přeji. Pozdrav Bůh. Myslíte si, že jsme hloupí, ale to my nejsme. Vydejte ten odcizený důkazní materiál. My? O čem to tu mluvíte? Pane Geigere, předpokládám, že je váš. Člověče, ale kde jste ho vzal? Chtěl bych to celé zkrátit. Víme, že jste vyměnili klíčky od auta, takže jestli jste v autě oběti něco našli, tak to okamžitě vydejte. Excelence, dejte mu to. Milý chuno, tak mu to dejte. To je všechno? Nic víc nemáme. Co tady děláte? Stínohru. Mílichu, jste na zadě. Tak, co je to? No, Mílichu, co je to? To není nic těžkého. Asi malý zajíček. Správně, Mílichu. Výborně. Vlastně to byl králíček, Mílichu. Asi mě rozbolela hlava. Done Juane, pojď sem. Tady je tvůj sledovací protokol a fotky na památku. Děkuju, že jste nás neprozradili. Proč pak si mi nic neřekl?
Nemohl jsem. Armine, je před ní těžké rozhodnutí. Máš teď velkou odpovědnost. Důvěřuji ti. Co je to? Obálka, Geigere. To je odsud? Ne, to je jiný klášter. Před 30 lety tam došlo k vraždě. To jsou výstřižky z novin. K čemu jsou někomu výstřižky o vraždě, ke které došlo tak dávno? To bych také rád věděl. Potřeboval bych příslušný vyšetřovací spis, ale myslím, že ten by nesehnal nikdo. Ale to pro mě není žádný problém. Jen požádám zdejší policii, úřední výpomoc. Geigere, jestli to dokážete, koupím vám nový klobouk. Dobré ráno, zažádal jsem o vyšetřovací spis z jiného okrsku. O tom nic nevím, to může trvat. Mám tu práci. Až tady ten spis bude, tak mi zavolejte. Každý si vytáhne lístek se jménem svého cílového objektu a zjistí, jestli by ta nebo ten dotyčný mohl mít motiv k zavraždění Ramstedta. Prosím, excelence. Mílichu, teď to začíná. Monsignore? Jsem tu jediný, kterému připadá divné, že farář chce dělat konkurenci vyšetřovacím úřadu. Dobře, Mílich je z losování vyloučen. Jestli se nechcete zúčastnit, tak byste mohl být k dispozici mně. Jak to myslíte? Vlastně máte postavu jako tanečník, možná trochu tuhý v bocích, ale jinak... Excelence, počkejte na mě. Proč taky nedostaneme lístek? To jsem udělal jen pro Mílicha a biskupa, abych je zabavil. Na všech bylo stejné jméno. A co já? Půjdete do klauzury. Nic takového nechci dělat. To mě chcete raději jednou za měsíc navštěvovat v base? No dobře, ale pod jednou podmínkou. A sice? Šňubací tabák. Cože? Potřebuju ho. Váš šňubací tabák. Čiku! A jde se na to. Jaká nečekaná podsta, otče biskupe. Můžete si klášter samozřejmě v klidu prohlédnout. Děkuji. Chtěli bychom na tomto poklidném místě pár dnů se trvat. Samozřejmě. Doufám, že si tu odpočinete. Určitě. Fotku, Mílichu? Samozřejmě jsme vždycky rádi, když se někdo zajímá o život v klášteře. I když u vás je trochu nezvyklé, že se o život řeholnice zajímáte ještě ve vašem věku. Jistě hlavní je, že vás k nám Bůh přivedl a ne kdy. Takže si to tu v příštích dnech dobře prohlédněte. Ano, prohlédnu. Sestra viděla Ramstedta naposledy živého tamhle z toho okna a pak ihned zavolala policii. Odkud jen ten vrah mohl přijít? Jo, a hlavně kam zmizel. Je tu jen jedna cesta zpátky a tou přišla policie. Přece nemohl projít zdí? Možná, že je celé to hledání vraha v klášteře špatná cesta. Možná taky ne. Možná taky ne. Thank you.
Máte to místo, Mílíku? Tamhle pod tím oknem by to mělo být. No tak rychle, mohl by se za chvíli vrátit. No tak honem, Mílichu, pusťte se do toho. Čím, excelence? Hrabejte, Mílichu, hrabejte. A... Detektivní práce je vzrušující, vidíte, Mílichu. No, myslím, že něco mám. Mílichu, myslím, že budeme muset hrabat dál. Jistě, velmi rád. Tahle je poslední. Došel plyn. Co teď? Tigere, jděte první. Proč já? Víte nejlíp, jaké to je tápat v temnotách. Já ani nevím, jak jsme se sem dostali. Pán nám ukáže cestu. Jaký pán? Tady něco. Nešlo by to trochu tišeji? Zavřete ty dveře. Vy možná nemáte problémy se zaprášenými chodbami, ale já jo. To je praktické, tajný vchod hned před dveřmi. Možná. Věděla o té tajné chodbě i Anna? Co tím chcete říct? Nějak se z kláštera musela dostat. Rychle, schovejte se. Pane faráři. Matko představená, zrovna jdu za vámi. Chtěl jsem s vámi probrat pár detailů ohledně věčných slibů. Proč jste nešel ke mně do kanceláře? Protože jsem se chtěl nejdřív podívat do klášterního kostela a klášter je učiněný labirint. Nevěděl jsem, kde vaše kancelář je. Vy jste určitě celý vedle z toho hrozného podezření. Ale můžete si být jistý. Mou důvěru tedy mat. Pojďte, je to tudy. Kde co je? Tak je to jasné. To je náš vrah. Zahradník? No to je trochu nevkusné. Ale ten chybějící nůž je vražedná zbraň. Počkej, slyšel jsi, jak s ním umí zacházet. Pojďte odsud zmizet. Přijdu za vámi. Tak, tady budeme slavit zasvěcení panen. To je vážně úctyhodný rámec.
Tady máme svatého Benedikta. Na každém obraze vypadá jinak, že? Ano, ale pořád žijeme podle jeho řehole. Když je něco dobré, tak to nezanikne. Myslíte si, že brzy najdou toho skutečného vraha? To doufám ve vlastním zájmu. Státnímu zastupitelství je dávno jasné, kdo je vrah. Jistě chápete, že nechci, aby se kvůli té tragédii narušil klid v mém klášteře. My, benediktinky, se totiž nesmíme nechat příliš rozptylovat světskými věcmi. Abatyše, volají vás k telefonu. Děkuji. Jo, milý svatý Benedikte, zdá se, že někdo v tvém domě zapomněl pro všechny regule na páté přikázání. Černý závoj tě nedělá starší, milá Anno. Také jsem byla tak mladá. Už jsi našla své osobní heslo? Ještě si nejsem jistá. Já bych možná věděla. Et verbum domini in ore tuo verum est. Slovo Hospodinovo v tvých ústech je pravdivé. Ano, to by se k tobě hodilo. Tvoje upřímnost je jedním z tvých největších darů. Sestro Johano, musím vám něco říct. Ano? Co? Seznámila jsem se s jedním mužem. Nejednala jsem hříšně, ale jsem zmatená. Buď sticha. Cože? Nechci o takových ohavných poklescích ani slyšet. Tvoje sestry tě tu přijali s láskou a vlídností. Věří ti a ty chceš všechno, co je nám svaté, pošlapat? Sestro Johano, prosím. Mlč už! To musí okamžitě přestat. Už nikdy o tom nechci nic slyšet. Rozuměla jsi mi? Ano. Po večeři máme společnou modlitbu a v 9 hodin začíná noční klid. Sestry mohou samozřejmě dál děkovat Bohu. Aha. Takže si to pořád dokážete představit? Ano, já jsem velice, velmi vděčný člověk. Kdyby takový byli všichni. Máte další otázky? Co vy si myslíte o té podivné historii s vraždou? Tedy já nechci být zvědavá. No ale... tak nebuďte zvědavá. Abych řekl pravdu, to je mi jedno. Chci podat žalobu. A jestli nechcete, aby byl Brown dál na svobodě, tak s tím trochu pohněte. Ignorant. Vražda v klášteře, chybí horká stopa. Co je tohle? Zná někdo komisaře Geigera? Já mu ten spis předám. Státní zastupitelství Charles. Dám ten spis komisaři. Tak jo. Vez vám. Děkuji. Případ vraždy Lothar Bráche. Vražda v ženském klášteře. Smrt v klášteře. Případ vraždy Lothar Bráche. Charlotte, musíme na policii zatlačit. Mm-hmm. Máte něco, co by stálo za zmínku? Ne, ne, ne. Bohužel nic. Měli jsme Browna dostat na ten důkazní materiál. Chci ho dát zavřít za vraždu, ne za krádež. Mm-hmm. Pěkně se do toho obujte. Ha? Všechno závisí na jeho důvěryhodnosti. Vypadá tak neškodně. Mm-hmm. Na tomu skočí každý soudce. Mm-hmm. Jo? Tak zaberte. Mhm.
To je ale velmi mazané, Browne. Dovolte, abych vás upozornil, že tohle jsou přesně věci, které by Brown dělat neměl. Mílichu, jenom ho nechte, vyšetřujeme v sebeobraně. Proč bychom si pro spravedlivou věc nevzali knihu knih? Něco jste ztratil. O, děkuji, asi mi to spadlo. Děkuji, sestro. Teď musím do sakristie. Dostojnosti. Děkuji. Pane faráři, za chvíli máme pobožnost. Možná byste mohl říct pár slov. Jestli si to přejete. A trvám na tom, sestry vás tak málo znají. A to přece nejde. Ano, jenom jděte, Browne. Pane Šárolde, něco jsme našli. Bylo pomalu na čase, už to auto prohledáváte 2 dny. Jo, byla tam tajná schránka. Digitální fotoaparát, paměť je ještě uvnitř. Jo, udělejte fotky. Jasně. Moc hezké kázání. Děkuji vám. Hlavně to, jak jste zdůraznil význam pravdy, upřímnosti a zodpovědnosti vůči bližnímu. Musím přiznat, že mi mluvíte z duše, pane faráři. Doufám, že nejen vám. Můj milý Kvído, musím říct pěkné. Ano. Z vás by mohl být vážně dobrý, prostý farář. A z vás zahradník. Pánové, prosím vás. Kvído, stále jste podezřelý z vraždy. Měl byste si šňupnout. Dám si šňupičku, možná nám to pomůže. Ano. Co je tam napsané? Abyssus abyssum invocat. Propast volá propast. Biblické úryvky, Jan 1.6. Od Boha byl poslán člověk jménem... Jan, mýlichu. Ano, ano, Jan, co nám to chce sdělit? Browne? V téhle souvislosti neznám žádného Jana, ale co ten druhý úryvek, Ester 1.17.18? Ten mi není znám. Žádný chvat. Mýlichu, prosím, najděte to. 1.17.18 Ester, zpráva o královnině činu dojde ke všem ženám a uvede jejich manželky v nevážnost... O jakém činu? Kdo je ta královna? Browne? A? No pro lásku Kristovu, Browne. Tak kombinujte už. Vynasnažím se, excelence. Já v tom nedokážu najít žádný smysl. To mě spíše uklidňuje. Browne? Pořád si myslím, že vrahem je zahradník. To hned uvidíme. Jo, tak tady má být ta prasklá žárovka. Počkat. Co je tohle? Co to je? Haló? Haló? Je tam někdo? Browne, co to děláte? Jestli je to vrah, tak ten mechanismus zná. Haló? Počkat! Oh. Kvot erat demos nutrandum. Rychle schovat. Jakobe! Jakobe! Já se to dusím! Počkej. Otevřete mi! Jakobe, co jsi tam uvnitř dělal? No a já nevím. Dveře byly otevřené, tak jsem šel dovnitř, pak se zavřeli. Vy jste věděla, že je tu tajný vchod? Ne, jsem překvapená. Dej se do pořádku, si špinavý. Vy ale taky nejste jako ze škatulky, co? Cože? Já byla jsem na půdě, hledala jsem něco ohledně věčných slibů. Dám ti něco k pití, to ti pomůže. Tak, vidíte něco? Ne. No právě.
To je úplná otročina. Kdo se povyšuje, bude ponížen. A kdo se ponižuje, bude jednou povýšen. Tak cituje svatý Benedikt ve svých regulích písmo. Tak to už bych měla být vážně na výši. Už dlouho jsem neviděla sestru Johanu. Má práci s přípravou slibů. Myslela jsem, že je to váš úkol. Jestli jste unavená, tak si můžete odpočinout v kuchyni. Před dalším rozhovorem s Bohem. Je jediný, kdo tu se mnou mluví. Každopádně sestra Marie lhala, když tvrdila, že byla na půdě. Ale kde tedy přišla k těm špinavým pavučinám, co měla na ramenu? Tady se spřádá učiněná pavučina lží. Milichu, vy jste přímo poeta. Pojďte vy, Homére, ordinariátu, sestoupíme do hádu. Světlo nefunguje, Browne. Doufám, že tahle detektivní činnost není nebezpečná, Browne. Ani trochu. Co to bylo? Neznámý hrůzu nahánějící zvuk, excelence. Ano, děkuji vám. V pořádku, excelence. Musím hned pryč. Jste mi pěkná pomoc. Nemáte u sebe náhodou klíč od těch dveří? Do kuchyně se jde tudy. Aha, děkuji. Moje boky už asi nikdy neřeknou pravdu. Tohle mytí nádobí. Rozhapnerová. Tak on přece mluví. Rozhapnerová, jsme tady dole. Jsme dole. Otec Brown? Pane faráři, jste to vy? Kdo myslíte, že to je samotný Bůh? A pan biskup? Browne, mám toho dost. Mílichu, jdeme. Já nevím, co vás na tom vyšetřování tak fascinuje. Takový vrah je životu nebezpečný. Když toho vraha nenajdeme, tak jim budu já. Něco jsem zjistila. V téhle budově je tajná chodba. Já vím, ale odkud to víte vy? Protože to ví sestra Johana. Aha, to jsem nevěděl. Ha, to jsem věděla. To by mohlo být vražedné. Ty byly na Ramštetově paměťové kartě. Pečlivě vše schoval ve svém autě. Aha. Co všechno je těmi speciálními objektivy vidět i v noci? Úžasné. Každý drobný detail. Co s tím chcete dělat? Otázka je, co uděláte vy? Jak to myslíte? Podáme žalobu na faráře Brown, a to už je jisté. Předvolám si vás jako svědka. Nic dramatického, jen pohovoříte o tom, co farář dělá. Že je hodně nakloněn zločinu a že tím trpí jeho práce farnosti, je jasné. Na to můžete zapomenout. Pokud se tyhle fotky dostanou do nesprávných rukou, může vaše známost zapomenout na všechno, co si jako řádová sestra přece vzala. Tak si to rozmyslete. Děkuji. Přeji hezký den. Děkuji. Nashledanou.
Armine, kam pak jdeš? Byl jsem nakupovat. Jdeme s Geigerem na faru, jdeš s námi? Ne, musím někam zajít. Tak zatím. Neměl byste dávat tolik za tabák, ten spis brzy dorazí a klobouky jsou dražší, než jsem myslel. Naše pomoc je ve jménu pána, v mém případě je to úřední pomoc pana Geigera. Už jste se byl hlásit na policii? Tam musím ještě zajít. Dřív. Dobrý den tam nahoře. Já vím, že s tebou moc často nemluvím. Omlouvám se. Takže jde o Anu. Je to nejúžasnější žena, jakou jsem v životě potkal. A milujeme se. Ale ona chce složit věčné sliby. A já jí v tom nechci bránit. Ale proč jsi mi poslal nejlepší ženu na světě, když s ní nemůžu být? Já už nevím, co mám dělat. Prosím, řekni mi něco. Nebo mi dej znamení. Cokoliv. To není fér, s farářem taky mluvíš. Ano? Ano, jsi to ty? Vy? Nechci slyšet nic o velké lásce a o tom, že jste si určeni. Pro Anu je důležitá láska k Bohu. To je její poslání. Už se tak rozhodla. Jak si tím můžete být tak jistá? Anna vás už nechce vidět. Jenom jsem vám to přišla říct. To vám ale nevěřím. Váš problém je, že nevěříte ničemu. Nemusíte jí přede mnou bránit. Ale uchránit. Už sem nikdy nechoďte. V řadách až dopředu. A prosím, až úplně dopředu. Krásný pohled. Ano. Ne, stát. Ještě jednou zpátky, prosím. Vždyť je to tak jednoduché, projít až úplně dopředu a sednout do prvních řad. Znovu prosím, to přece není těžké. To stačí. Myslím, že jste to nacvičila hezky. Chtělo by to párkrát zopakovat. To stačí, sestro Marie. Můžete se posadit. Prosím. Jen chci, aby všechno vyšlo. Skvěle! Moc se mi ta vaše přehlídka líbí. Ten klid a ta harmonie. Kdo pak jste? Kdybych nevěděl, jak se věci mají, tak by mě nenapadlo, že je mezi vámi vrah. Co tady vyvádíte, jak je ptišky pro následující Krista? Co chcete? No, to vám rád řeknu. Půlku života jsem strávil hledáním vraha svého bratra. Nejdřív jsem důvěřoval policii, pak jsem angažoval detektivy. Jenže to k ničemu nebylo, ale Ramstedt, ten byl dobrý. Měl horkou stopu. A ta stopa vede právě sem. Není možné, že jste se trochu unáhlil? Víte, 30 let na tom není vůbec nic unáhleného. Chápu vaše zoufalství, ale při nejlepší vůli nevidím pražádnou souvislost mezi vaším bratrem a naším klášterem. To, že ji vy nevidíte, pro mě nehraje žádnou roli. Je konečně na čase konfrontovat vraha s jeho vinou. Uvidíme, jestli to ten nebo možná ta vydrží. Takže je jedno, jestli se vám to hodí nebo ne, už se mě nezbavíte. Nechceme se vás zbavit, právě naopak. Nabízím vám, abyste u nás pár dní bydlel. Ježíš řekl,
Byl jsem na cestách a ujali jste se mne. Sám se přesvědčíte, že tady žádný vrah není. Sestro Agnes, mohla byste tomu pánovi ukázat pokoj? To je velkorysá nabídka, nečekaně suverénní. Vy musíte být ten zvědavý farář. Přesně tak, jmenuji se Brown, ale víte, co by zajímalo mě? Vašeho bratra přece nezavraždili v klášteře. Vidím, že vás Ramstedt odhadl moc dobře. A víte, čemu vůbec nevěřím? Že vy jste ten vrah. Potřeboval bych, aby někdo svědčil v můj prospěch. No, nemějte mi to za zlé, ale od faráře by se zabít nenechal. Nemohl totiž církev vystát. Já vlastně taky ne. Pane, párkrát jsme spolu vyšetřovali a vždycky jsme byli zajedno. Do vězení patří ti, kteří spáchali zločin, a teď mi posíláš neznaboha, který všechno jen zamotá. Je tohle jedna z cest, která mi má poskytnout řešení? Pane, musíš mi pomoct. Mohu tomu neznabohovi důvěřovat? Děkuji, pane. To je slovo. Tak dám na toho neznaboha trochu pozor. Voní to špatně. Podívejte, jak to o mě pečují. Pane bráche, je vám jasné, že pokud je vrah v klášteře, tak jste v ohrožení? Jestli se mě ten vrah pokusí vyřídit, tak ho dostanu. Opravdu to nechutná špatně. Nechcete taky trochu? Měl byste tu honbu za vrahem přenechat lidem, kteří tomu rozumějí. Faráři a vesnické policii, vy asi máte dojem, že to nemyslím vážně. Všiml jsem si, že to myslíte hodně vážně. Chcete se pomstit? Od toho dne. Na to myslím každý den, každou hodinu, každou minutu. Můj bratr možná nebyl žádný anděl, ale tohle si nezasloužil, aby skapal s rozbitou lebkou na trávníku. Chci toho vraha najít za každou cenu. Nechcete kousek chleba? Ne, děkuji. Možná ten vrah vraždí i jedem. Ale ten bráche přece taky neví, kdo je vrah. To ale vrah neví. Dělá ze sebe návnadu. Dost nebezpečná hra. Musíme se na něj prostě pověsit. Kdo se toho ujme? Excelence? Ne, Braune, já už nechci, nezúčastním se. Konečně, lid vám jen prospěje, excelence. Promiňte. Ano? Jen jsem chtěl od vás slyšet, jestli se dohodneme. Stačí mi jasné ano nebo ne. Teď nemůžu mluvit. Ale víte, co je ve hře. Není žádná alternativa. Ano? Co kdyby tě tu někdo viděl? Proč se už se mnou nechceš sejít? Cože? Já myslel, že ty mě už nechceš vidět. Aspoň mi to řekla sestra Johana. Cože? Jak na to přišla? Ne. Ale možná v tom má pravdu. Že bychom se už neměli vídat. Proč tohle říkáš? Ty si svou cestu vlastně už našla. Celý život si měla jeden cíl. A teď? Ty jsi můj život. Ano. Já se nemůžu stavět mezi tebe a Boha. Ne, já ti nevěřím. Řekni, že už mě nemáš rád a já půjdu. Mám tě rád. Ale nemiluju tě.
Pozdrav, Bůh. Dobrý den. Jmenuji se Brown, mám povinnost se tu hlásit. Průkaz? Prosím. Máte často problémy s policií? Ani ne, jen s Geigerem. To je vtipné. Pro nějakého komisaře Geigera jsme tu měli poštu, přestože tu u nás žádný není. Zajímavé. Poslali jste ji zpátky? Ne, vzal mu ji někdo ze státního zastupitelství. Tak prosím. Zastupitelství. Tvoj přítel a pomocný. Tady je. Přeji dobrý den. Co pro vás mohu udělat? Poslyšte, Charlotte. Přeskočilo vám? Vy jste odcizil spis? Tenhle spis jsem chtěl právě... Ne, Charlotte. Ctižádost, pro mě za mě. Kariérismus, ne. Takhle si při tom procesu ani neškrtneme. Vy idiote. To dobře víte. A ví to bohužel i tady pan farář. A vy teď chcete obchod? Chci najít skutečného vraha. Vzhledem ke stavu vyšetřování za něj považuji vás. Pokud jste můj spis četl pozorně, tak víte, že už jsem nějakou tu vraždu vyšetřil. Takže mi dejte trochu času. Když myslíte? Děkuji vám. Bráchova bratra tenkrát našli zavražděného taky před klášterem Benediktinek. Policie se snažila něco zjistit vyslýcháním řeholnic. No a? Jedno velké mlčení. Papež Pius XII. Byl ve srovnání s tím upovídaný. Jedna ze sester byla tehdy ve vážném podezření, ale pod převorka jí poskytla alibi. A víš, kdo byl pod převorkou? Ne. Na to bys nepřišel. Naše abatiša Rohrbachová. Pane Bože! Podívej, starý trik. Jo, a pachatel na to skočil. Díky Bohu. Takže žádnej jed. A vy pořád tvrdíte, že tomu rozumíte? Kdybyste sem nevlítli jako tornádo, tak bychom ho měli. Tak už bychom jí měli. Příště radši počkáme, až budete mít kudlu v zádech. Co máte v plánu dál? To vám rád řeknu. Zítra se chce pár mladých dam provdat za pána Boha. Uvidíme, jak pevné bude mít vrah nervy, až před všemi hrdými rodiči a příbuznými udělám trochu kravál. Aha. Dobrou noc, páni odborníci. Vidíš, Armine, a takhle to vypadá, když návnada myslí.
Tady jsou listiny nových řeholnic. Budou pak ležet na oltáři a nové sestry je podepíší. Manželské smlouvy, které náš pán uzavírá se svými nevěstami, protože ví, že pokud jde o chudobu a cudnost, nemůže se dost zajistit. Browne, vy vtipálku. Možná byste si to měli ještě jednou prohlédnout. Každá ze sester si pro své povolání vybrala osobní heslo. Propast volá propast. Poslyšte tyhle zkratky tady. Ak, pri, zen. Co znamenají? Ah, to je spíš interní věc. Každá sestra dostane pro svou složku zkratku jména. Tohle je sestra Agnes, Priscilla a sestra Cenobia. Dokonce ani v ženském klášteře nejsme uchráněni před byrokrací. Ale kam to jdete? Přede mnou se otevírají propasti a volají mě. A co ta ceremonie? Pozdrav, Bůh. Promiňte, že ruším a musím si promluvit s novickou Anou. Důstojnosti, zrovna se to nehodí. Nebude to nadlouho, jen chviličku. Jsme právě uprostřed příprav. Ale to je v pořádku. Děkuji. Co pak je důstojnosti? Sestro Ano, budu celebrantem při vašich slibech a u vás jsem si přečetl abyssus abyssum invocat. Ano, to je moje heslo. No a? Přijde mi to tak trochu propastné. Proč jste si ho zvolila? A to je těžké. A osobní. Nechcete mi to vysvětlit? Přemýšlela jsem i o jiných heslech. Upřímně, vybrala jsem si ho hlavně kvůli sestře Johaně. Kvůli sestře? Ale proč? Byla tu pro mě nejdůležitějším člověkem. Od ní jsem se všechno naučila. Nebýt jí, tak bych se pro tento život nerozhodla. A protože mi to heslo vybrala ona, chtěla jsem ji potěšit. V poslední době ze mě neměla radost. Abyssus abyssum invocat je také osobní heslo sestry Johany? Ano. Děkuji. Kde pak biblické citáty? To jsou čísla stránek archivů a jména. Abyssus abyssum invocat, sestra Johana, propast volá propast. Sestra Ester. Životopis sestra Johana Miltenbergová. Životopis Ester Kullerová. Úmrtní list sestra Ester Kullerová zemřela 3.6.1971, příčina smrti zápal plic. Sestra Ester Kullerová zemřela 3.6.1971, abysum. Jakou propast voláte, pane faráři? Matko představená, moje propasti zná můj biskup, ale vaše nacházím tady. Jak to myslíte? Vaše podpřevorka Johana si změnila totožnost. Dřív se jmenovala Ester a tuto Ester jste nahlásila jako zemřelou. Vaše podpřevorka Johana alias Ester zavraždila před 30 lety bratra Jirgena Brácha. Bránila se, když se na ní chtěl prohřešit. Byla to moje nejlepší žačka. Silný a dobrý charakter. Měla velký soucit s ostatními. A pak se zamilovala. Ten chlap ale nechtěl její lásku, chtěl její tělo. A když se mu nechtěla podvolit, tak si ji prostě vzal. On ji znásilnil? Jen pár metrů od nás ji srazil do špíny. A ona se bránila. Nahmatala kámen a rozbila mu jim lebku. Tak to byla nutná sebeobrana. Stačilo jenom zajít na policii. Pane faráři, dodnes není pro ženu samozřejmé, aby v takovéto věci dosáhla spravedlnosti a před 30 lety... Vám se ten hrozný čin podařilo 30 let úspěšně tajit, dokud se neobjevil Ramstedt, ten soukromý detektiv. 30 let poté, co se s Ester stala Johana, Ramstedt tady slídil, fotil, vyptával se. A vy jste věděla, matko představená, že je jen otázkou času, kdy to celé rozkryje, že? Mohl byste toho prosím nechat? Musela jsem to utnout. A tak jste Ramstedta zavraždila. Pak mi Bůh poslal vás jako hlavního podezřelého. Vy slídile, to už fotografujete i řeholnice? Co je s vámi?
Co udělal Bůh? Kdyby bylo po vašem, tak bych věčné sliby slavil v kriminále. Udělala jsem to pro Johanu. A také pro tenhle klášter. Nevšiml jste si, jaký mají ostatní sestry rády a jak si jí váží? Víte, kolika ženám ukázala cestu k Bohu? Byla by to katastrofa, kdyby snad musela z kláštera odejít. Vražda není křesťanské řešení. Ano, zhřešila jsem. A nic to neospravedlní. Já se ke své vině přiznám, ale Johanu nechte tady. Tady, kde je její místo. Už si to odpykala. Svým životem v bázni Boží. Prosím. Dovolte mi ještě, abych se zúčastnila slavnosti. Já to by snad šlo. Ale potom vás předáme světské spravedlnosti. Vaší zodpovědnosti před Bohem vás stejně nikdo nezbaví. Vždy po dvou. Po dvou. Výborně. Ano, byla byste tak hodná a... dobře. Pane bráche, budete nešťastný. Ona zabila mého bratra. Pane bráche, vy jste nás poslouchal. Musel jste to slyšet. Ona byla obětí, váš bratr byl pachatel. To na jeho smrti nic nezmění. Ale ani na jeho vině. Nefušujte pánu Bohu do řemesla a odložte tu zbraň. No tak. Jdi v pokoji. Vyprošujeme si přímluvu všech svatých. Proto pokorně proste. Povstaňte. Sestro Ano, chceš se až do konce svého života držet slibu svatého panenství a sloužit pánu a církvi? Ano, přeji si to. Chceš se panenským zasvěcením spojit s naším pánem Ježíšem Kristem, synem Božím? Ano, ve jménu Ježíše Krista, amen. Já, Anna, potvrzuji svůj slib. Církev radostně přijímá tvůj slib. Děkujeme Bohu našemu pánu. A teď se radujme. Hleďte, už vidím to, o čem toužím. Co doufám, už dostávám. V nebi jsem spojena s tím,
kterého už na zemi miluji se vší oddaností. Bůh nám odpouští naše viny, ale kdo má nést to utrpení? Vy jste teď abatyše, budete své podřízené také chránit za každou cenu? Bůh stanovil hranice, které musíme dodržovat. Dej vám Bůh sílu pro váš těžký úřad, sestro. Bůh ho ochraňuj. Důstojnosti. Tak jste to zase dokázal. Jo, Armine. A zlé chorobné ctižádosti se zase jednou dostane pořádné porce pokory. Co je to? Kdo se povyšuje, bude ponížen. A kdo se ponižuje, ten bude povýšen. Armine, měl jsi s Anou těžké rozhodování, viď? Jo. Jsem na tebe pyšný. Jsem opravdu moc rád, že váš případ byl zastaven. Správný postoj. Omluvu nečekejte, dělám jen svou práci. Řekl Kat odsouzeném. Příkaz k propuštění Brauna. V pořádku. Pánové, loučím se s vámi. Kdo ho chce? Ten kufřík dostanu já. Tohle podepište. Děkuji. Pane faráři, tak oni vás pustili. Je to tam samý profík. Doufám, že to pro vás bylo poučením. To bylo. Abatyše jsou a vždycky budou nebezpečné. Braune, co bych pro vás mohl udělat, abyste se zase nedostal do takové šlamastiky? Přeložte mě pryč z Franků. Myslíte, že to pomůže? Zkusme to. Dobře. Mílich bude hledat a určitě pro vás najde nějakou farnost. Pán Bůh zaplať, excelence. Mílich, udržte ten kufr pevně. Samozřejmě. Já jsem tak ráda, že už vás nepovažují za vraha. A co teprv já? Vítejte zpátky. Nechtěl byste si trochu zatancovat? Na takové světské zábavě je tu Geiger, prosím. Jo, pane Geigre, teď se učím tango. Nebolí mě noha. Samý gentleman.
Ten případ jste sice vyřešil jen díky spisu, který jsem vám opatřil, ale že bych se kvůli tomu musel rozloučit se svým klovoukem... Ten spis se ke mně dostal jen díky pomoci nejvyššího a policejní služebny. Tu hru o klobouk jste prohrál, Geigere. Takže na nový klobouk nemám nárok? Chraň Bůh, za výkon, který jste odvedl, nedostanete nic. Takže se nemusím bát, že řeknete, pane Geigere, klobouk dolů? Toho se Bohdá nedožil, abych to řekl.